Zdravíme diváky, jsme opět zpátky a to se čtvrtým a zároveň posledním dílem této série pořadu Zpátky do linzejny minulosti. Dnes se dozvíte něco víc o skladbách jako Minimal Beat, All of Me nebo OK Emmanuel. Tentokrát nezůstaneme pouze u hudby a povíme si i o dalších událostech z linzejna života. Jako první se podíváme na All of Me, další spolupráci. Lindsay byla zprvu velice nervózní, tentokrát totiž spolupracovala se zpěvákem Johnem Legendem, který má v hudebním světě už své jméno. Nervozita nakonec vzala za své a vzniklo skvělé video. John Legend, mimo jiné americký textař, zpěvák a držitel 6 cen Grammy, uveřejnil 2.10. videoklip k jeho originální písničce All of Me. Později nahrál tuto písničku znovu, tentokrát ve spolupráci s Lindsay. I podle komentářů pod původním videem se jeho solo verze zdá být zvláštně prázdná, bez zvuků Lindsayiných houslí. Téměř po roce, pokud nepočítáme orchestrální verzi Elements, byly modlitby fanoušků vyslyšeny. Přesně tak, Petře. Lindsay totiž natočila videoklip k její originální skladbě Minimal Beat. Skoro celý rok Lindsay objížděla svět od Ameriky až po Austrálii. Během celé doby točila nejen své koncerty, ale i volný čas. Když se po všech dobrodružstvích vrátila domů, dala se do stříhání, upravování a skládání videa. Výsledek jsme mohli shlédnout 14.11.2013 a vzal nás doslova přes půl světa. Ve videu uvidíme Lindsay opět mimo jiné hrát a tančit, vytvořila si choreografii, kterou postupně předváděla na všech možných místech a následně se stříhala. Takže výsledek je krásně plynulý a vypadá, jako kdyby byla zároveň na všech místech najednou. Z takhle pospojovaných záběrů se skládá téměř celé video, takže nejen tanec, ale i obyčejná chůze či postoj najednou vypadá neobyčejně. Klip se shledal s velkým úspěchem a uspokojil mnoho Lindsayiných fanoušků, hladovějících po její vlastní tvorbě. OK Emmanuel je klasická vánoční píseň původem z latiny z 19. století. Ovšem i dnes je velmi populární a shledala se rovněž s mnoha covery. Lindsay a Kuaokeji si letos opět rozezněli a naladili nás tak do pravé vánoční nálady. Kuaokeji je 17-letý klavírista původem z Havaje. Svůj vztah k hudbě začal rozvíjet, když mu bylo 12 let a sám se začal učit na klavír. V dnešní době už má vydané jedno solové album. Bohužel je od dětství nevědomý, což ale ještě více dokazuje jeho talent a lásku k muzice. Spolu s Lindsay jsme ho už mohli vidět na jeho YouTube kanálu, ale neoficiálních amatérských videí. Tentokrát ale dali dohromady řádnou spolupráci a zpracovali cover ke klasice OK Emmanuel. Video, kromě zvuků klavíru, houslí a zpěvu, také přináší pravé vánoční poselství v podobě textů do něj vložených. To, že je Lindsay skvělá tanečnice, už všichni ráno víme. Pro jedno odložila housle a do svých krásí zapojila i ruce. Aktuálně máme možnosti vidět v pořadu Dance Showdown, kde se svým tanečním partnerem soutěží o $50,000.
One of the times when you see me, see this session of a jam. Pammy full of woman and me rammy full of man. Rap-a-pam, let me see the light full of your hand. Na přelomu října listopadu 2013 odstartovala třetí série taneční soutěže Dance Showdown. Ovšem není vysílaná v televizi v daném vysílacím čase, jak bychom mohli očekávat, ale jednotlivá vystoupení a záběry z tréninků jsou nahrávány na portál YouTube. V této sérii soutěží 8 více či méně známých youtuberů spolu s 8 profesionálními tanečníky. Společně vytváří choreografie a snaží se ze sebe dostat na parketu to nejlepší, aby postoupili do dalších kol, o čemž rozhodují diváci online hlasováním. Lindsay utvořila tým se slovinským tanečníkem a choreografem Andžeš Krubem. Nyní mají za sebou už 2 kola přímo vynikajících výkonů a my jim budeme držet palce, aby se dostali co nejdál, protože to za to opravdu stojí. Asi každý Lindsayin fanoušek by chtěl, aby Lindsay navštívila právě jeho město. A ona by určitě se ráda zjistila, kde má nejvíce příznivců. Obě tyto možnosti nám řeší server V-Demand, pomocí kterého můžeme Lindsay sdělit, ve kterém městě je nejvíce žádaná. Listopadu 2013 vznikla možnost, jak dát Lindsay vědět, kam chceme, aby za námi přijela. Vytvořila si totiž účet na serveru WeDemand. Na této stránce se přihlásíte, zvolíte město, kde žijete nebo jaké chcete a můžete za něj u daného hudebníka hlasovat. Tyto hlasy se sčítají každému městu a tvoří se zde pořadí podle počtu hlasů. Lindsay s tímto zároveň vyhlásila, že které město bude mít nejvíce hlasů, tam opravdu přijede a zahraje. Takovou obrovskou možnost nelze promarnit a tak to byl boj o hlasy mezi fankluby už od začátku. Tedy nejen fankluby, ale i lidé mimo ně stránku sdíleli na Facebooku, Twitteru, všude možně, jen aby získali pro své město nejvíce hlasů. Byl to opravdu napínavý boj, zvláště pro nás, Českou a Slovenskou republiku. A nakonec se na prvním umístila Praha s 1054 hlasy, na druhém místě Mexico City s 1032 hlasy a na třetím místě Buenos Aires s 567 hlasy. Dále se na vysokých pozicích umístilo město jako Santiago, São Paulo, Ambato nebo Budapešť. Všichni po ukončení WeDemand očekávali, že Lindsay tedy vyhlásí koncert v Praze. Ovšem nestalo se tak a místo toho oznámila, že navštíví Mexico City. Ale Češi a Slováci, neztrácejme naději. Je zde velká šance, že budeme zařazeni do dalšího evropského turné. Už v minulém roce jsme s Lindsay mohli soutěžit o zbrusu nové housle z dílny společnosti Ainova Sound, která Lindsay sponzoruje. Letos se nám tato možnost opět vrátila a s pomocí vlastního a originálního nápadu jsme se mohli do této soutěže zapojit. Hey guys, I have some exciting news. I've decided to do another violin giveaway this year. So Lindsay se opět rozhodla, že potěší fanoušky a podpoří jejich kreativitu a již podruhé vyhlásila soutěž s možností na výhru houslí. Loni v této soutěži šlo o to, jak nejlépe udělat Lindsay reklamu, ať už ve stylu Felby, fanenky Lindsay číslo 1, nebo jakkoliv jinak originálně. Letos se ale smysl obrátil o 180 stupňů a cílem bylo vykonat nějaký vánoční dobrý skutek, vše opět natočit na video a zveřejnit na serveru YouTube, nebo psanou formou poslat Lindsay na e-mail. Tento rok to bylo ale těžší, a to menší množstvím času. Na vymyšlení, vykonání a natočení dobrého skutku bylo všeho všudy 2 týdny. You could just send pictures, you know, and if it's something that, you know, maybe you don't feel is appropriate to film, then send me an email. Nestihli jste si doposud koupit Lindsayino album, které vyšlo na podzim minulého roku? To vůbec nevadí, protože když si ho zakoupíte dnes, najdete zde i skladby, které tam v loni ještě nebyly.
Thanks everybody. And my official album release is 7. října 2013 Lindsay na svém blogu oznámila, že její album Lindsay Sterling, vydané na podzimu roku 2012, bude možné od 29.10.2013 zakoupit znovu, a to v jeho deluxe verzi. Jinak řečeno, tedy na albu přibylo pár nových songů, přesně orchestrální verze Elements, Crystallize a Transcendence, také speciální remix Crystallize a cover k písnice My Immortal. Lindsay se v roce 2013 účastnila také jedné, ne zrovna dobře zorganizované akce. YouTube Music Awards vyvolaly mnoho kontroverzí. Pro většinu z těch, kteří přenos sledovali, bylo předávání mírně řečeno utrpením. Utěchou tak Dominiku může být snad jen to, že si jednu z cen odnesla i sama Lindsay. S prvním nápadem, jak ocenit své umělce, přišlo YouTube už v roce 2006. Tehdy ještě jako YouTube Awards byly oceňováni umělci napříč celým spektrem, ať už hudebníci, komici či komentátoři. Ještě o rok později byly ceny udělovány. Bylo to však až do letošního podzimu naposledy. 3. listopadu 2013 se v 6 kategoriích utkali muzikanti, hudebníci, skladatelé, prostě všichni, kteří svou hudbu šíří pomocí YouTube. Vítěze vybrali sami fanoušci a v kategorii odezva roku se radovala Lindsay, když získala společně s kapelou Pentatonix ocenění za remake skladby Radioactive. Jak už však bylo jednou uvedeno, celé předávání bylo jedním velkým utrpením. Moderátorská dvojice Jason Schwartzman a Reggie Watts působila bez předepsaného scénáře velmi často spíše směšně než vtipně. Velmi neprofesionálně působilo i vystoupení raperky Mii či kapely Arcade Fire a poněkud amatérskému tónu celého večera se bohužel nevyhnula ani Lindsay. Již vystoupení se skladbou Crystallize budilo po vizuální stránce velké rozpaky. V roce 2013 jsme pro vás v rámci fanklubu připravili spoustu novinek. Pořady, soutěže, sbírku na pandu pro Lindsay i na dary pro dětský domov. Věříme, že i v roce 2014 zachováte přízeň nejen nám, ale samozřejmě i Lindsay. Stejně tak se budeme těšit na to, že se s vámi setkáme nejen na jednom z našich srazů, ale i na koncertě Lindsay Sterling v Česku anebo na Slovensku. Do nového roku vám přejeme hodně štěstí, zdraví, osobní pohody a hlavně mnoho úspěchů.